Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou bě, pě, vě, tři a nyní se pouštíme do druhého cvičení. Zadání dlouhé, tak to prosím přečtěte pěkně na hlas, poslouchám, chvíli počkám. Zopakuji po vás. Dej do oválu slova, která do věd nepatří a napiš je. To je zadání, které jsme ještě nikdy neřešili. Co to znamená? Dej do oválu slova, která do vět nepatří. Připravíme se prostřednictvím interaktivního cvičení. Prosím, přečtěte nahlas tuto větu. Zopakuji po vás. Na stropě sešit spí moucha. Tak je tam slovo, které tam opravdu nepatří. Ano, sešit. Tak já ho označím, dám ho takhle pryč a nyní to přečteme. Na stropě spí moucha. Tak, a teď je ta věta v pořádku. Tak už víme, co s tím máme dělat. Takže znova, přečtěte si větu celou. Zopakuji po vás. Natrávě se guma pase kůň. Jaké slovo tam nepatří? Guma. Děkuji. A teďka, bez toho přebytečného slova, přečteme větu. Natrávě se pase kůň. Výborně. Další věta. Přečtěte a řeknete mi, která, které pardon, slovo tam nepatří. Slyším slovo tuška, tak já ho dám pryč a přečteme to. Na větvi zpívá pěnkava. Hm, ta tuška tam opravdu neměla co dělat, tak dál. čtete. Už tam slyším nějaké nápovědy, tak ještě chvilku, aby všichni to přečetli. Děkuji. Pero. Opravená věta zní, Na květu odpočívá bělásek. Tak a jsme na konci. Jste připraveni? Víte, co s tím máte dělat? Přečtěte větu slovo, které tam nepatří, dejte do oválu a vypište. Prosím, přerušte video, samostatně vyřešte a potom se vraťte. Ještě pozor, tady dole je otazník, na ten nezapomeňte, pracujete samostatně. Máte hotovo. Tak slibované řešení. Tak pojďme se na to podívat. Na stropě sešit spí moucha. Sešit tam nepatří. Vypsali jste ho s e -š -i t Měkké i. Pošel. Máte? Výborně. Na trávě se guma pase kuň. Guma se vám tam nelíbila. Postupně jste napsali g u -m a Na větvi tuška zpívá pěnkavá. Tady je tuška a tu píšeme postupně t u -ž k a hodně tužek. Máme, dobře. A čtvrtý řádek, čtvrtá věta. Na květu pero odpočívá bělásek. Pero pryč. p -r o Tak to máme. Nezapomněli jste na otazník. Co je zde? Jsou vypsaná slova názvy osob, nebo věcí. Takže vypsaná slova. Sešit, guma, tuška, pero. Ano, to jsou věci. Takže tady jste třeba dali do kroužku toto slovo. Bez vás dosti náročné cvičení a vy jste ho zvládli. Velká gratulace!